Jeden prsten vládne všem, jeden jim všem káže, jeden všechny přivede, do temnoty sváže. Ahoj, já jsem Gergon a dneska se spolu podíváme do tyhle krabice, úvod do hry Jeden prsten, abyste viděli, co všechno v ní najdete, trošku rozeberu, jaký tam jsou pravidla, jaký tam jsou dobrodružství, abyste viděli, jestli pro vás má smysl do toho investovat a tuhle krabici si pořídit. Jako první chci zmínit nějaký vizuální zpracování, tedy grafiku. Zrovna ten obrázek na obalu mě osobně se moc nelíbí, je takový zvláštní styl malby, podobný malby potom najdeme i vevnitř v těch příručkách, za mě trošku jako palec dolů, není to úplně styl, co by se mi extra líbil, ani ten název, Jeden prsten, je to něco, co má přilákat marketingově, ale vlastně to moc nedává smysl, protože ta hra se odehrává v době, kdy s tím Jeden prsten nemá vlastně nic moc společného. Je to zhruba 20 let potom, co ho Bilbo našel a zhruba 40 let předtím, než se rozehrajou události v Pánovi prstenu. Takže je to takový mrtvý období zrovna pro Jeden prsten, je to prostě čistě marketingový tah, ale přijde mi to jako dost laciný. Stejně tak to logo, prostě velký kruh, jmenujeme se Jeden prsten, tak tam uděláme kruh. Žádná originalita, žádná nápaditost, nic prostě, co by mě nadchlo, řekl bych si, super, to je pecka, tohle je dobrý nápad, to se mi líbí. Naopak, uvnitř těch příruček jsou potom ilustrace, které vypadají jako by dělaný tuškou a ty jsou hrozně hezký, ty jsou pěkně udělaný, detailně nakreslený, ty se mi líbí. Je škoda, že tyhle ilustrace nepoužili třeba i na ten vršek, anebo něco podobného i do toho jakoby celkovýho designu. Co chci ale rozhodně pochválit je překlad. Myslím, že tady Markus odvedl obrovský kus práce, je to krásně stylizovaný, ten styl toho psaní do takového toho Tolkienovského světa, do toho Hobitína. Krásně se to čte, je to perfektně zpracovaný a i veškerý ty překlady všech těch jmen hobitových a těch lokací a vesniček a říček a lesů, tak si myslím, že se celkem perfektně drží toho, jak je to přeložený už v těch původních publikacích, myslím od Stanislavy Pošustový. Na dvě drobné věcičky jsem tam narazil, které mě trošku jako zasvědili, že by asi měly být trošičku jinak. Jedna, to je vyloženě maličký detail, ani nestojí za zmínku. A ta druhá, nevím, jestli to je chyba překladu, nebo možná už v původní příručce je to takhle blbě napsaný, takže tam těžko hodnotit. Každopádně celkově to zpracování překladový za Markuse, palce nahoru, luxusní práce a to za to rozhodně stojí. A teď už se podíváme na samotný pravidla. Je tam jedna příručka vyloženě zaměřená na pravidla, celkem v té krabici jsou takovýhle drobný, slaboučký příručky 3. A co se týká těch pravidel, tady jsem trošku na vážkách. Líbí se mi tam některé zajímavé nápady, nějaké zajímavé zpracování, pak tam je pár věcí, které jsou vyloženě skopírované z D&Dčka, ale celkově mi to přijde zbytečně složitý. Na to, že tyhle pravidla mají 24 stránek, z toho tam jsou celostránkové ilustrace, je tam nějaký úvod, závěr, tak si myslím, že to jsou pravidla na nějakých 15 stran, tak si myslím, že některé ty věci jsou zbytečně překombinované, možná dávají smysl potom v celkové hře, ale já tady skutečně hodnotím vyloženě jenom tuhle startovní krabici a tam mně přijde, že toho je zbytečně moc. Například kostky. V některých hrách máte jednu kostku, 20 stěnků, nebo dvě kostky, dvě 10 stěnky. V jiných hrách máte bagas třeba půl, 10, 15, 6 stěnek, kterýma házíte, ale každý to má svý specifikace, díky kterým to funguje. Ve hře Jeden prsten máte 6 šestistěných kostek a k tomu dvě 12 stěny. Už jenom to, že házíte dvouma různýma druhama kostek a teďka ještě poměrně velkým počtem. Představte si, že během souboje třeba hodíte dvouma 12 stěnkama, berete jenom buď větší nebo menší číslo, což je kopie výhody, nevýhody, tady se tomu říká příznivý nebo nepříznivý hod. A k tomu 4, 5, 6 stěnek a teďka po tom hodu to musíte všecko sečíst a ještě z těch 12 stěnek vybrat to větší nebo to menší číslo. Podle toho, jestli to je příznivý nebo nepříznivý, je to hromada čísel. Ty hry, které mají 20 stěnků, tak hodíte jednou kostkou, máte číslo daný. Ty hry, které mají takovýhle půl většího množství kostek, tak třeba Shadowrun je zase stavěný na tom, že hodíte třeba 15 šestistěnkama, ale nesčítáte ty hodnoty. Jenom se koukáte třeba, kolik vám padlo šestek a tolik máte úspěchů. Takže na první pohled vidíte a máte spočítáno. Ale v tuhle chvíli, kdy máte tohle všechno posčítat a nedej bože třeba v souboji, kdy potřebujete, aby to tempo jako trochu odsejpalo a kdy tam máte 4 hráče u stolu a útočí na ně 5 goblinů a teďka všichni budou házet 5 kostkama, 4 a vždycky čekáte, než jako všechny ty čísla posčítá. Myslím, že to je zbytečně zdlouhavý.
a zbytečně složitý, že by to doufám šlo udělat jednodušejc. Chápu, že se tady asi autor snaží nějakou jinou cestou než ty ostatní hry, ale nepřijde mi, že by to byl jako úplně dobrý směr. Nezažil jsem to v reálu, nehrál jsem tu hru naživo, nezahrál jsem si ji, takže je možný, že v praxi to pak utíká rychleji, že většinou se třeba hází jenom dvouma kostkama, a nebo že pokud přehazujete nějaký číslo 12, tak vám stačí kouknout na tři kostky a víte, že jste přes a nemusíte sčítat všech třeba pět kostek dohromady. V praxi nevím, ale od pohledu na papíře vypadá to zbytečně složitě. I ty samotné kostky jsou třeba krásně zpracované, kostky, které najdete v krabici, tak jsou moc pěkný, ale u šestky tam je přidaná značka nějaký runy, myslím, že to je Gandalfova runa, a je tam jakoby runa navíc, která na sebe váže nějaký další pravidla. A já si říkám, proč? Proč, když máte šestistěnou kostku, tak nestačí říct, pokud padne šestka, tak to má nějaký efekt. Proč je potřeba tam dát další runu navíc a dát pravidla, které se vážou k ty runě, když na všech těch kostkách ta runa je prostě na té straně ty šestky? Kdyby to bylo na ostatních číslech, na čtyřce, na dvojce, kdyby na každý z těch šesti kostek ta runa byla na jiném čísle, tak mi to smysl dává. Protože pak můžu třeba hodit menší číslo, třeba dvojku, ale mám tam tu runu, která bude mít nějaký příznivý efekt. Už by to jakoby mělo nějaký smysl. Ale ve chvíli, kdy runa je jenom další značka na straně ty kostky, kde je šestka, a je úplně jedno, jestli vám někdo řekne, když hodíte šestku, má to tenhle efekt, anebo když hodíte tuhle runu, která je na straně šestky, má to... Je to zase jenom zbytečný pravidlo navíc, který si myslím, že to komplikuje. Podobnou komplikaci vidím i na osobním deníku. Když to otevřete, tak tam těchto deníků nebo nějakých karet postavy a podobně je poměrně dost, takže pro první hru, když to budete chtít vzít, hotový pravidla, hotový deníky a prostě rozehrát, tak máte rozhodně na výběr. Je to super. A ten deník z jedné strany prostě čísla, z druhé strany jenom obrázek a popis postavy. Takže důležitá je ta jedna přední strana. A v tuhle chvíli už zase tam vidím překombinovanost, za mě až zbytečnou. Sice na první pohled máme rozdělený jenom tři vlastnosti. Síla, srdce a důvtip. Nejsem si úplně jistý, proč tam jsou zvolený zrovna tyhle ty slova, protože například pod silou se skrývá i dovednost hudba. Jak vaše síla souvisí s tím, že máte, jako umíte hrát? Pravděpodobně jde o to, že to je záležitost jakoby těla. Mně by se třeba líbilo, kdyby tam bylo tělo, srdce, duše, nebo tělo, duše, rozum, nebo něco takového, protože si myslím, že by to víc odpovídalo tomu, jaký dovednosti jsou pod tím schovaný. Takže jsou jenom tři, tak si řeknete, dobrý, tady jsou tři, v D&Dčku jich je šest, je to zbytečně moc, tři jsou optimální. Jenomže ta síla, tam je jedno číslo. Od něj se odvíjí cílový číslo, proti kterému házíte. Zároveň s kým tady souvisí výdrž, zároveň pod kým tam máte ještě dovednosti, kterých tady je šest pod každým s kýmhletím. Takže pod silou máte působivost, mršnost, ostražitost, lov, hudbu, řemesla. Pod dalšíma máte zase další, nebudu je všechny vyjmenovávat, ale k srdci se třeba váže naděje, k důvtipu odrážení. Pod silou se skrývají bojové zdatnosti a pod srdcem zase máte ještě udatnost nějakou hodnotu a pod důvtipem ještě moudrost nějakou hodnotu. Vidíte, že najednou to je hrozně moc čísel. Každý je jiný, protože moudrost je jiný číslo, než kolik je důvtip. Srdce má jiný číslo, než kolik má udatnost, tak to teda vyšlo zrovna stejně. Nevím, jestli to je výjimka. Jo, je to výjimka. Tady máme srdce 7 a udatnost 1. Takže těch čísel najednou se vám nabalí dost a třeba pro začátečníka se hnedka jako orientovat v úvodu do hry, na co z toho se má vlastně házet, jestli si má házet na srdce, nebo na naději, nebo na udatnost, jestli na moudrost, nebo na důvtip. Jo, myslím, že to může být opět dost složitý a překombinovaný. Klidně bych pár těch čísel ubral. Další věc, která mě tady trochu mrzí, je, že těma kostkama, kterýma házíte, tak házíte proti cílovému číslu, který je na vašem deníku. Takže například pokud budu chtít nějakou mršnost, někde vyšplhat na něco, tak tady mám určený, kolika kostkama házím. Je to vždycky ta jedna dvanáctky stěnka a pak tolik šestky stěnek, kolik tady mám zaškrtnutých políček, jak jsem v ty dovednosti zdatnej. Takže házím nějakým počtem kostek a mám tady přímo u síly uvedený cílový číslo, který musím dorovnat anebo přehodit. Nerozumím tomu, proč to cílový číslo mám jakoby u sebe jako svoji hodnotu. Protože v tuhle chvíli je možný, že ve hře jeden prsten celkový, to je nějakým způsobem ještě vyladěný a upravený, ale v této základní verzi jako PG začátečník tady mám prostě sílu 15, nebo cílový číslo k síle 15,
A to mám prostě přehazovat. A mám někam vyšplhat a mám přehazovat 15. Ale vůbec to nebere v potaz, jestli šplhám po žebříku, po kamenný skyně, po holý vyhlazený skyně, po mokrý skále za deště. Prostě nic z toho tam jakoby neakceptuje. Pokud přirovnáme k D&Dčku, tak tam házím třeba na akrobaci nebo na tu mršnost, obratnost, jestli vyšplhám, ale to číslo, který přehazuju, se právě určuje na základě těchto okolností. Pokud to je po žebříku, tak to je proti 5, pokud to bude po kamenný skyně proti 10, pokud je po dešti proti 15, můžu zvyšovat tu nebezpečnost na základě toho terénu. Tady nic takového není. Chápu, že je to třeba výhoda proti lidem, no, pro lidi, kteří nechtějí, aby PJ si tyhle čísla cucal z prstu. Prostě tady má jasně daný, že přehazuje 15 a PJ si nemůže říct, no tak třeba pršelo, tak mu to dám proti 12, anebo proti 14, protože mám dneska blbej den. Jo, nezáleží to na PJovi, ale přijde mi škoda, že to v tom není zohledněný tyhle okolnosti okolo. Možná v plný hře jsou, tady jsou pak akorát ty příznivý, nepříznivý hody, kde to ten PJ může maličko upravit jako jedním nebo druhým směrem. Ale na to, jak je to překombinovaný, tak zrovna tohle samotné házení mě přijde zase jako hrozně úzce zaměřený. Tady to jsou taky nevybalancované věci, které mě tady trošku drhnou v těch pravidlech, ale jinak celkově si myslím, že to má pěknou atmosféru, protože skutečně, že tady máte ten důvtip a srdce, že tady máte dovednost povzbuzování, zároveň tady máte třeba hádanky nebo učenost, že tady je zahrnutá přímo ta hudba. Jsou to věci, které mi do toho Tolkienova světa a hlavně do kraje, ve kterém se tenhle začátek odehrává, krásně sedějí, krásně zapadají. Takže když jsem si ty pravidla čet jako prostě jako knížku, jako příručku, tak se mi to hrozně líbilo. Ta atmosféra se mi líbí, ty pravidla tam jsou skutečně na pár stránkách vysvětlený, člověk se do nich dostane poměrně rychle, takže to na mě působilo na první dojem jako velmi příjemně. Ale pak, když jsem si uvědomil, co všecko to pak při hře prakticky může obnášet, těch čísel a toho házení, tak se toho trošku děsím. Ale je možný, že praxe je jiná, když člověk odehraje 4-5 her, tak už to prostě trošku dostane do ruky a pak už třeba bude odsejpat. Takže možná ty výtky, které tady mám, nejsou úplně relevantní, ale takhle to na mě na začátku prostě působí. Co se mi hrozně moc líbí a co mě přijde jako skvělý nápad, tak jsou tyhle karty, které v tyhle úvodní krabici najdete taky. Jsou to karty, kde z jedné strany je jakási bojová strana a z druhé strany nějaká průzkumná strana. A na té kartě totiž máte 4 různé možnosti, i na bojový, i na té průzkumný. A vy jednoduchým pootočením karty, která leží na stole před váma, se můžete rozhodnout, co zrovna v tu chvíli děláte. Hned vám to vysvětlím. Při tom průzkumu například můžete být průzkumník, průvodce, lovec a nebo hlídka. A vy v té družině si hnedka rozdělíte, jdeme 4, já budu průvodce, ty budeš vzadu hlídat, každý si to natočíte před sebou a každý to má nějaký efekt na tu cestu, což mě přijde skvělý. Nejenom u toho průzkumu, tam je to celkem jakoby logicky jednoduchý, dá se to i roleplayově rozdělit mezi družinou, ale mnohem užitečnější a zajímavější mě přijde ta bojová strana. Protože tam je podobný systém, ale na souboj. A máte tady styl obraný, útočný, otevřený a nebo střelecký. A tohle mě přijde skvělý, že vy si vlastně v souboji pro každý kolo můžete jednoduchým pootočením karty rozhodnout, jaký styl v tomhle kole budete, nebo jakým stylem budete bojovat. To znamená, že si třeba řeknete ze začátku, dobrý, začnu obraným, uvidím co a jak, hodím si obraný styl, má to tady nějaký efekt, takže jedno, dvě kola bojuju obraným a pak si řeknu, dobrý, už vím, jak jsou rozvržený síly, už vím třeba, jak zhruba silný ty monstra, co na nás útočí, jdou, otočím se do útočného a peru to dopředu. Tohle se mi hrozně líbí, tohle mě přijde super. Protože například D&Dčko má taky nějaký styly, kde se někdo zaměří na střelecké, někdo se zaměří na boj zblízka, ale je to styl, kterým je stavěný celý to povolání, celý ten obor. Tady si můžete pro každý kolo zvolit styl, jakým to kolo povedete v tom boji a přijde mi to jako super nápad. Takže za tyhle kartičky rozhodně palec nahoru. Tohle se mi hrozně líbí a myslím si, že by to byla jako jedna z nejoblíbenějších věcí, který bych v tyhle hře měl. Tenhle ten jako styl souboje, otáčení, strategie, plánování, přehazování, ty budeš vpředu útočnej, já budu vzadu obranej, ty se někde stáhni a poješ střelecký styl boje. Za mě jako luxusní nápad, fakt super. A hlavně jsem ho jako jinde v RPGčkách neviděl. To ostatní jsem jako buď už viděl v jiných RPGčkách v pravidlech, ale tohle pro mě je novinka. Možná to není novinka, možná se to už někde objevilo,
ale pro mě to nový je a rozhodně se mi to líbí a hrozně mě to nadchlo. Když už jsme u těch karet, tak v krabici najdete ještě další balíček s kartama. Já karty hrozně rád, protože se mi líbí, když můžu vzít něco a přímo tomu hráčovi to dát a tomu hráčovi to leží na stole před očima, ví, že to má používat a má tam napsané hodnoty, které potřebuje, nemusí si je nikde zapisovat, nemusí je hledat nikde složitě v pravidlech. Tady jsou karty, které jsou zaměřené na zbraně a zbroje, štíty a tak podobně. Je tady spousta karet, z jedné strany vždycky máte název a nějaký obrázek a z druhé strany pak je tam popis a ty základní hodnoty, které k tomu potřebujete. Poškození, nebezpečnost, naložení, bojová zdatnost, abyste to mohli nějakým způsobem používat, případně nějaký zvláštní poškození. Takže tohle mně přijde super, obzvlášť v nějaký tyhle začátečnický krabici, za předpokladu, že tyhle hobity v Hobitíně a podobně budete třeba chtít hrát i s nějakýma mladšíma hráčema, tak mně to přijde naprosto parádní, prostě rozdávat kartičky a každý před sebou vidí, mám dýku, velký štít a na sobě koženou zbroj. A mám naprosto jasno. Takže opět další plus nahoru za tuhle úvodní krabici, balík karet s předmětama a se zbrojema. Dalším velkým plusem pro hru Jeden prsten je tahle příručka Kraj. Kraj je nádherná práce, je to příručka v podstatě settingová a v této úvodu do hry se zabýváme pouze krajem. Takže tady je příručka, která rozpracovává ten setting, tenhle prostor. Máte tam mapy, máte tam rozepsané různé lokace, hostinec u zeleného draka, máte tam popsané všechny čtvrtky, máte tam zajímavé místa, na které můžete narazit, tříčtvrtkový kámen, východní cestu a tak dále a tak dále. Prostě rozepsaný celý ten kraj, abyste v něm mohli odehrávat spoustu dobrodružství, aby vaše družina nezabloudila, aby PJ měl přehled, kde jste. A je to naplněný hromadou tabulek, který nahazují různé nápady. Na setkání, na postavy, jsou tam i tabulky, které zahrnují nápady třeba na historky, co hráči vyslechnou v hospodě. Jo, tady třeba zrovna tabulka zvěstí v hostinci. Hodíte tou 12 stěnou kostkou a vypadne vám nějaká historka, kterou hobiti, za který hrajete v této hře, můžou náhodou vyslechnout někde v hostinci. Takže skutečně tohle je nabitý inspirací, je to nabitý nápadama a je to krásně zpracovaný, abyste si ten kraj mohli do sytosti užít. Tohle je vyloženě Tolkienovský dílo jak víno. Co mi tam trošku vadí, jsou někdy opakující se informace. Když už po čtvrtý na těchto 20, jo, dobře, tahle příručka má 52 stránek, ale když na nějakých 10. 20. stránce jsem už po čtvrtý četl Golfimburovi, který useknul Bučivoj, Braloj, který useknul Golfimburovi hlavu a vymyslel hru golf, jako dobrý, my to tam jednou, aby jsme to zmínili, protože to je známá historka jak z knihy, tak i z filmu, tak fajn, ale proč mi to musí opakovat čtyřikrát? A není to jediná věc, tyhle ty známé věci, Gandalf a Bilbo, Cesta za drakem a podobně, tak ty se tam opakujou, některý z nich několikrát, přijde mi, že úplně zbytečně, přijde mi, že jenom autor chtěl jako připomenout, že jsme furt v tom světě toho hobita, tak jako, že se tam tyhle věci staly. Cokoliv, co si vymyslí jako svýho novýho, tak je tam zmíněný jednou, ale to, co už vymyšlený je a většina lidí a hráčů to zná a ví o tom, tak to je tam zmíněný několikrát, nevím proč, přišlo mi to už zbytečný. Opravdu, už jsem to četl po čtvrtý v Obučivoj, tak už mě to štvalo. Už mě to tam fakt jako rušilo a překáželo. Možná to bylo tím, že jsem to přečet skoro na jeden zátah, takže jsem ty informace měl v rámci hodiny a půl vlastně veškerý několikrát. Pokud někdo to čte prostě po kapitolách během 14 dnů, tak ho to asi tolik do očí nepraští, ale mě to tam už rušilo. Ale to je fakt jediná drobná výtka k tomuhle, nebo k tyhle části, tyhle krabice, k tomuhle kraji, protože jinak je zpracovaný moc pěkně. A musím říct, že se fakt těším a doufám, že nebudu zklamaný, že až vyjde celá hra Jeden prsten, kterou mi Tago chystá v českém překladu, což si myslím, že bude rozhodně super, takže takhle krásně a kvalitně zpracovaný tam budou i ostatní kraje. Že tam bude Lorien, Roklinka, Gondor, Rohan, Mordor třeba, Morie. Tyhle všechny místa takhle pěkně zpracovaný, jako je tady kraj, si myslím, že bude super. Čeho se trošku bojím, je, že celá tahle hra, tenhle úvod, působí hodně bez urážky, ale dětinsky. Jo, je to opravdu ten Hobitín, ten příjemný kraj, žádný závažný zranění, žádný moc temný příběhy. Je to všechno takové jako hezký, sladký, opravdu prostě pro ty, nevím, plácnou 8letý děti, se kterými to prostě budete hrát jako nadšeně, protože ty bude bavit být hobiti a šermovat se malýma mečíkama,
Samozřejmě to může bavit i dospělý, jo. Opravdu nechci nikoho urazit. Ale nevím, jak do toho potom bude zapadat ta dospělejší část těch temných krajů. Válka v Gondoru, bitvy v Rohanu, průchod morí, jo, smrti hlavních hrdinů. Nevím, jestli se úplně změní atmosféra. Stejně jako se změnila atmosféra mezi knížkou Hobbit a Pánem prstenů. A nebo jestli tam to celé bude spíš do tyhle atmosféry a potom možná budu trochu litovat toho, že se tam autor nepustil do drsnějších a temnějších témat, který by k tomu pasovali asi trošku víc. Takže to je jediný, čím se nejsem úplně jistý, ale uvidíme, až to vyjde v českém překladu. Případně se můžu mrknout do originálu, který taky myslím, že momentálně na Fantasy obchodu, teďka už Imagu, je k dostání. Ale pokud to bude zpracovat tak kvalitně jako Kraj, tak si myslím, že rozhodně není žádná škoda se do tohohle světa ponořit, podívat a pár dobrodružství si v něm odehrát. Abyste se nám v tom kraji nestratili, tak je v krabici přiložená i poměrně velká mapa. Je krásně zpracovaná, není to teda taková pecka, jako třeba nějaký opravdu vizuálně hezký, zajímavý mapy, ale myslím si, že do tohohle světa, do toho kraje, do tyhle příručky, do tyhle krabice je zapadá krásně, že to je opravdu taková ideální mapa, jak si představuju, že by Bilbo měl ve svý pracovně na stole, takhle namalovanou, že ji možná maloval Bilbo osobně. Z jedné strany je kraj se všema čtvrtkama, severní, západní, východní, jižní čtvrtka, a z druhé strany potom máte celý větší prostor, který zahrnuje od západního moře až po mori, Mlžní hory na severu až do ledový zátoky Forochel a dolů na jih až k železnímu pasu. Takže tady, pokud by se vaše družina vydala trochu dál, tak tady máte šedý přístavy, Síně trpaslíků, Hůrku, Roklinku. Můžete skutečně vyrazit po celém tomhletom Eriadoru, ale všechny dobrodružství z ty základní příruče se odehrávají v kraji, takže většinu času asi strávíte v tomhletom kraji. Nicméně je to určitě užitečný, pokud se potom pustíte dál třeba s celou hrou, tak už tady máte mapu hodně velkého území, aby těch dobrodružství se tam vešlo co nejvíc. A máme tady poslední příručku Dobrodružství pro jeden prsten. A bohužel musím říct, že budeme končit poměrně negativně, protože tahle příručka je velký kámen úrazu tyhle krabice. Upřímně mezi náma, kupte si tu krabici, tuhle příručku zahoďte, ani nečtěte a užijte si perfektní dobrodružství, který si sami vymyslíte a připravíte na základě ty příručky Kraj a podle těch pravidel, které tam jsou. Protože tohle si myslím, že pro vás bude spíš zklamání. Je tady 5 dobrodružství, který dějově, atmosféricky do toho kraje relativně zapadají, ale pro hráče asi nejsou nějak jako úplně peckový a zajímavý. Asi jako jedno dobrodružství na začátku celý tyhle hry ve Středozemi si zahrát, jakože pátrám po někom v kraji, kdo jako musím zjistit, kam chodí na houby. Jako proč ne? Ale tady je celkem 5 dobrodružství, které jsou opravdu takhle opravdu pro low úrovně. Dojít z jednoho hostince do druhého a donést tam fajfku nebo něco prostě na tyhle úrovni asi. Tak je těch 5 dobrodružství připravených. A co je na tom nejhorší, tak je, že jsou tak railroadový, že jsou prostě předepsaný, že jakmile vám družina udělá jediný krok stranou z cesty, tak jste v háji a můžete to stejně zahodit. Opravdu přijde mi to, že někdo přišel na nějaký nápad, jak udělat dobrodružství, pak ho se svojí družinou odehrál a pak tak, jak ho ta družina odehrála, tak ho napsal, že tak to prostě je a tak to musí bejt. Je tam rozepsaný přesně kdy, kde vaše družina má bejt, co tam má udělat, jak dlouho se tam má zdržet, kde a jak se má schovat, koho se má na co zeptat. Automaticky se počítá s tím, že vlastně ve všem uspějete, protože pokud byste neuspěli, tak jste v háji a to dobrodružství vlastně nemůžete odehrát, že nezískáte tu důležitou informaci, která vás posílá na další cestu, která tam je zpracovaná. Prostě opravdu není to špatný jako námět na dobrodružství, abyste si to vzali, ale 90% toho dobrodružství si musíte udělat po svým, protože jinak byste museli opravdu vaše hráče držet v lajně,
A jakmile někam dojdou, tak jim říct, musíte přenocovat v této hospodě. Ale my nechceme, my jsme chtěli jako v lese třeba přenocovat. Ne, musíte v této hospodě, protože se tady musí o půlnoci něco stát, protože pokud se to nestane, tak zbytek dobrodružství neexistuje. Jo? Takže buď musíte vaše hráče držet v lajně, a nebo tu příručku zahodit. To je opravdu velká škoda. Myslím, že kdyby tam nebylo 5 těch dobrodružství, bylo tam jedno dobře zpracované, bylo by to asi 100x lepší. Dají se ty dobrodružství hrát i jako kampaň, i jako samostatně. Tady mi zase trošku tluče do očí to neustálé opakování informací, zbytečných informací. Přijde mi, že u toho nebyl žádný jako korektor, který by to proškrtal. Protože už jako čistě logicky, tady máme 5 dobrodružství a na první stránce je napsaný, můžete to hrát jako celou kampaň, ale tohle dobrodružství musí být první, tohle dobrodružství musí být druhý a tohle dobrodružství musí být poslední, ale všechny ostatní si hrajte v libovolném pořadí. Jak všechny ostatní, už tam zbývají jenom 2, tak buď jako hraju jedno nebo druhý, to jsou jenom 2 možnosti, jak je můžu přehodit. A hlavně to není jenom na začátku. U každého toho dobrodružství je znova zopakovaný. Tohle dobrodružství můžete hrát pouze předtím nebo pouze potom a furt se ta stejná informace omílá dokola. Kdyby na první stránce napsali, pokud to chcete hrát jako kampaň, takovýhle je pořadí dobrodružství, tečka, tak je vyřešeno. Nemusím to opakovat u každého dobrodružství znova a nemusím si hrát na nějakou svobodnou vůli a sandbox, když z 5 dobrodružství stejně 3 nadiktuju přesně, jak mají být. Jo, tohle jsou obrovské věci, které mě tam pak vadějí z hlediska nějakého jako designu, nebo nevím, z hlediska dramaturgie textu, prostě něčeho takového. Ruší mě to, přijde mi to zbytečný, ale opravdu tyhle příručce už to neublíží. Tyhle příručce už to neublíží, tam jsou ty dobrodružství, nechci říct jako odfláknutý, ale zpracovaný takovým způsobem, že je lepší se bez toho obejít. Jo, jsou tam zajímavý nápady, jsou tam zajímavý postavy relativně, ale není to něco, čeho se chcete držet. Určitě ne vaše družina. Pokud jste úplný začátečník, tak si myslím, že někdo bude tvrdit, že pro začátečníka je super, když má předem nalajnovaný to dobrodružství, ale já myslím, že zrovna začátečník je někdo, kdo jako nezvládne třeba tu družinu ukočírovat přesně v těch liních, v jakých potřebuje, pokud jim to neřekne na férovku, hele, musíte jít tudy, jinak jsem v háji. Jo? Zrovna začátečník, kdy mu družina vyrazí úplně jiným směrem, tak potřebuje informace, co s tím má dělat. A ne, že ho to dobrodružství nechá na holičkách. Vaše družina musí do 2 dnů dojít do tohohle hoskince. A co mám dělat, když tam nedojde? Jako začátečník PJ, co tam mám dělat? A co když tu postavu vlastně vůbec nepotkají, kterou mají potkat, tak vlastně můžu celý dobrodružství hodit do háje. Takže za mě rozhodně tohle je velký kámen úrazu. Zasloužil by si mnohem větší péči a nedoporučuju, abyste podle toho hráli. Přečtěte si to, vytáhněte si z toho zajímavý nápady, ale pak to poskládejte po svým, udělejte si vlastní peckový dobrodružství v kraji a potom vyražte dál do světa do něčeho pořádného, temného, drsného. Takže nějaký shrnutí na závěr. Mohl jsem chvílema asi působit trošku negativně a skepticky v tomhle videu, ale musím říct, že celkově to na mě působí dobře, pozitivně, že by mě lákalo si tuhle tu hru zahrát. Rozhodně z toho nejsem zklamaný ani otrávený. Příručka s dobrodružstvíma, ta je špatná, tu bych zahodil, udělám si ho vlastní dobrodružství a pravidla mi přišly zbytečně překombinované některé věci, ale pro člověka, který už nějaký pátek hraje, dostane se do těch pravidel po chvíli, tak to asi zas tak jako velký problém a zas tak složitý nebude, ale to všechno ostatní na mě působí velmi příjemně. Rozhodně je tady zachovaná atmosféra Tolkienova Hobita, spíš opravdu ty dětský pohádkový knížky, ale ten styl toho psaní i toho překladu, jak jsem říkal na začátku, je to zachovaný, dejchá to na mě z každý ty stránky a věřím tomu, že pokud se to podaří dostat i do těch dobrodružství, tak z toho můžou být nádherný příběhy ve Středozemi v tom Tolkienově světě. Takže z tohohle hlediska si myslím, že opravdu je to dobře zpracovaný, že to lidi, kteří mají tenhle svět rádi, bude bavit a že to za to rozhodně stojí. Těch negativních věcí tam pár je, ale myslím, že to není nic, co by se nedalo překonat, na co by se nedalo zvyknout nebo udělat jinak. Takže za mě rozhodně jako plus, dobrá hra, líbí se mi to. Je to na mě moc jednoduchý, opravdu se jenom držíme v kraji, v těch jednoduchých dobrodružstvích hrajeme jenom za hobity, ale
protože už takhle se mi to spíš líbí, než nelíbí, tak se neskutečně těším na tu plnou verzi. Opravdu jo, opravdu se nemůžu dočkat, až dostanu do ruky tu pořádnou příručku jednoho prstenu, o názvu jsme se bavili, jednoho prstenu prostě celý hry, až tam budu mít rozepsaný v ostatní rasy, až budu moc hrát za někoho jiného než za hobity, až tam budu mít trpaslíky, elfy, až tam budu mít nějaký dunadány, rohiry a bůhví koho všeho, až budu moc vyrazit do Gondoru, do Rohanu, až budu moc prolíst Morii, až budu moc narazit na Balroga a tak dále a tak dále. Myslím, že těch dobrodružství tam může být spousta. A pokud to bude mít tu kvalitu, jakou má tady ta příručka kraj, jakou mají ty pravidla, tak si myslím, že zklamaný nebudu a že si to rozhodně užiju, až vyrazím do toho velkého širého světa. Tady to zatím nečekejte. Tohle je opravdu úvod v kraji s hobitama. Na mě to furt působí jako pro nějaký 8 až 10 letý děti, aby se dostali do RPGček, ale myslím, že i spousta dospělých, kteří si tuhle tu hru prostě užijou, budou to brát zábavně, vyrazí jako hobiti k hostinci u zeleného draka, užijou si historky, užijou si prostě večer u piva a dýmky, proč ne? A potom ty temný dobrodružství čekají někde za mlžnýma horama, takže i na ně časem určitě dojde. Díky moc všem, kdo mě sledujete, podporujete, děkuji moc Imagu za tuhle příručku, že jsem jako za tu krabici, že jsem ji mohl rozebrat a přinést vám nějakou recenzi. Určitě tam zajděte, mrkněte se na to, napište mi do komentářů, jestli tuhle hru už máte, jestli hrajete. Třeba mi napište, v čem se pletu, možná jste ty dobrodružství hráli a šlo to v pohodě, možná jste ty pravidla už prošli a vaše družina bez problémů zvládla a není to tak složitý házení kostkama. Podělte se o nějaký zážitky a zkušenosti z praxe, nejenom kvůli mě, ale i kvůli ostatním divákům, aby znali třeba i názor někoho dalšího, kdo už v tom pár těch dobrodružství odehrál. Díky, mějte se krásně a uvidíme se příště u dalšího videa.